Znovu si zaevidujeme záhlaví nové vydané faktury. Předmětem tohoto pokračování videonávodů na vydané faktury jsou záznam slevy na doklad a záznam DPH. Pro předvedení slevy na doklad si nejprve na fakturu zapíšeme nějaké řádky, například prodáváme fakturou položku betonová dlažba v množství 60 m2 a základní cihla v množství 90 kusů. Následně zadáme slevu na doklad, například 3%, nutno provést před záznamem DPH a připojení zálohy. V případě poskytnutí slevy jen na některé položky, pak nejprve zadáme položky, na které se má sleva vztahovat, a po záznamu slevy zadáme další položky, na které se jí sleva nevztahuje, například další položku zásob. Možnosti slev na jednotlivé položky jsou popsány ve specializovaném videonávodu pro výdej zásob. Mezisoučet doplní do řádku faktury řádek mezisoučtu za předcházející položky od začátku nebo od předcházejícího mezisoučtu. Text pro mezisoučet si lze opravit zde například za materiál a následně zapsat další řádky, například ze skupiny řádků. Záznam DPH ručně pro případy, kdy se nejedná o standardní zdanitelné plnění v tuzemsku, například vývoz, osvobozená plnění a podobně, nebo nejsou na faktuře zapsány řádky s vlastním plněním, nebo jsou zapsány neúplně. Například při zpětném zápisu již dříve vystavených faktur v účetních firmách. Vlevo se zobrazují druhy DPH, vpravo sazba, základ a částka daně dle označeného druhu plnění. V našem případě postačuje provést záznam DPH za zdanitelné plnění v tuzemsku tlačítkem automaticky DPH, které se používá v případech následného připojení zálohy nebo je-li vypnuto automatické generování záznamu DPH při ukončení nebo před stiskem faktury. Máte-li převážná plnění v tuzemsku, je vhodné mít v nastavení fakturace zaškrtnuto automatické provedení záznamu DPH při ukončení nebo před tiskem faktury a pak se záznamem DPH na faktuře zabýváte jen pokud se nejedná o standardní zdanitelné plnění v tuzemsku. Podobně je vhodné si nastavit automatické zaokrouhlení celkové částky k úhradě faktury, kdy program provede automaticky při ukončení faktury zaokrouhlení, stejné jako při stisku tlačítka zaokrouhlení na faktuře. Řádek opravit, zrušit. Pomocí těchto tlačítek lze opravit nebo zrušit položku, na které stojí inverzní pole. Opravit nebo zrušit řádek můžeme také pomocí lokální nabídky v oblasti položek faktury, o lokální nabídce více v jednom z následujících videonávodů. Upozornění. Pokud je již na faktuře proveden záznam DPH a je zapotřebí na fakturu ještě doplnit nějakou položku nebo provést změnu nějaké částky, musí být nejprve odstraněno zaokrouhlení a záznam DPH a po úpravách znovu provést záznam DPH, popřípadě zaokrouhlení, nemáte-li nastaven jejich automatický záznam při ukončení faktury.